Taky máte pocit, že dnešním mladým vůbec nerozumíte? Ne. Tak co, Péťo, ten tvůj drip to je hrozný. Žádnej rys, no cap, fr. Ale ne. Cringe. Dámy a pánové, dneska zodpovíme otázku, která zajímá celý národ. Jak velký jsem boomer? Tenhle ten test, který jsme s klukama připravili, spíš kluci ho celý připravili, já jsem nedělal nic. Dobrý. Už jsem se chtěl urazit. No. Vy si body můžete počítat společně se mnou. Tak určitě. Jimech si věřím. 2 body přitvrdíme. Nějaký křeče. Jimech si věřím. Si myslíš, že se hodí použít? Ty vole, takové jako, že něco chce, jako... Že ukaž mě kozičky křeček. Jo, to je ale extrémně insane, jakoby, že jsi to nikdy neviděl, že to je úplně všude. Já jsem to asi někdy, nebo není to takový, to ne, to není ten mýval Pedro, to není on. Ne. Prosím vás, já nemám TikTok a jakoby obecně shortový content moc nekonzumuju, takže jsem trošku pytlý.